stačí 3 akordy a jsi král. Ale když je nenajdeš... Andělovi můžeš zlomit křídla, ale neodnaučíš ho létat. Fanoušci pořád volají. Chtějí mě zase vidět na pódiu. Oni ještě nějací žijou. Jo! Ajzle! A každé ráno vzpomínám, co radila mi máma. Ke všemu postav... Táta vždycky říkal, nebe je vysoko, pambu je daleko, musíme si pomoct sami, když to máme ke štěstí dál než ostatní. Ty mi teď ale velice rychle vysvětlíš, jak je to možný, že se v tým pokoji nějaká chytrá nula váli v posteli s mojí dcerou. Ale nezapomeň, že i my dva jsme byli kdysi nuly a obdělávali něčí dcery. Jsme rváči, tak ať to tady žije, ať to pára tlačí, ať to tady žije. Jednou mi budeš děkovat, kamaráde, uvidíš. My máme sílu dračí.